Ahoj děti, stranu nadepsanou sedm prázdný obdelník, zakončíme druhým cvičením. Tak se na něj podíváme, přečteme si nejdříve zadání. Tak prosím. Trošku jste nevěděli jak, tak si to připomeneme. Prohlížej cvičení 1 a napiš, proč máme prohlížet první cvičení. Tak začneme tady číst. Ola lepí... Aha, a já nevím, kolik koleček a nevím, kolik hvězdiček. Tak jo, tak se podíváme do toho prvního cvičení a podíváme se, kde máme nějakou informaci o ole. <tějí> Emma, Ela, tady ola, lepí a tady se dozvídám, kolik koleček a kolik hvězdíček? Tak si budu pamatovat. Dvě kolečka, pět hvězdiček Vrátím se do cvičení. Tak, dvě kolečka, pět hvězdíček. Tak, ještě jedeme dál. Ema lepí. Tak, pojďme se vrátit. Takže teďka mi jde o emu. Ha, ta je hnedka nahoře. Takže ema lepí... Tady je informace o kolečkách a tady je informace o hvězdíčkách. Takže si pamatuju 0 koleček a 7 hvězdíček. 0 koleček, 7 hvězdíček, žádné kolečko. No a co kdybyste tady A a L -u zkusili sami? Na chvíli si přerušte video a potom si porovnáme řešení. Tak jdeme na to. Tak podívali jste se do prvního cvičení a jak jsme říkali, jde nám o Aju nejdříve a potom o Elu. Tak Aja, jo, tady jsem to hnedka našel. Aja lepí čtyři kolečka a tři hvězdičky. Musím se sem vrátit. Čtyři kolečka, tři hvězdičky. No a ještě, a teď jsem to zapomněl, tak se tady podívám. Ela, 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 Ela. Tak, Emma, tak to už jsem měl. A tady je Ela. Ela je tady. Jedno kolečko, šest hvězdiček. Dopíšeme jedno kolečko šest hvězdíček. No já si myslím, že jsme vyhledávali dobře ty informace, ale pro jistotu. Ano, tak tohle máme správně a tohle to taky. Bezva. No a já se ale vrátím sem, protože s tímhletím cvičením se dají dělat ještě zajímavé, zajímavé jiné věci. Tak já to všechno takhle smažu a teďka se začnu ptát. Tak prosím vás děti, kdo lepí pět hvězdíček. Hledejte. Mhm, bez vá. Takže našli jste pět hvězdíček a říkali jste, že Ola. Nebo kolik koleček lepí máma? Mhm, našli jste si mámu a její kolečka, takže pět koleček. No a takhle si můžete dávat různé otázky na vyhledávání třeba mezi sebou v lavici.